Na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha. A to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechny věci jsou učiněny skrze ně a bez něho není nic, co bylo učiněno. V něm byl život a život byl světlo lidí. A to světlo v temnotách svítí, ale tmy ho nepřijali. Byl člověk poslaný od Boha, jehož jméno bylo Jan. Ten přišel na svědectví, aby svědčil o tom světle, aby všichni uvěřili skrze něho. On nebyl to světlo, ale byl poslán, aby svědectví vydával o tom světle. Ten byl to pravé světlo, přicházející na svět, jenž osvěcuje každého člověka. Na světě byl, svět skrze něho byl učiněn, ale svět ho nepoznal. Do svého vlastního přišel a jeho vlastní ho nepřijali. Ale všem, kteří ho přijali, dal moc být božími syny, těm, kteří věří v jeho jméno. Ti nejsou splozeni z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha. Víra v to jméno mi dala vykoupení. Víra v to jméno mi dala uzdravení. Víra v to jméno mi dala vykoupení. Víra v to jméno mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala vykoupení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. Víra v to jméno Ježíš mi dala uzdravení. A slovo to stalo se tělem